Ahoj děti, ahoj kapříci, vítám vás v druhém dílu našich pohádek pro kapříky. Měli jste dneska krásný den, bylo moc hezké a všude byl krásný jar. A chcete vědět, co dělal Šupinka a co dělal Naháček? Co dělal Šupinko, kde jsi byl? Co dělal celý den? Šupinka se koukal na kytičky, našel bílé, růžové, oranžové, fialové a vy určitě taky. A co jsi dělal ty Naháčku, ty zle našel? Depak. Já jsem sklízel dřevo a dělal jsem oheň a běhal jsem kolem rybníku. Kluci, tak to jste byli plnější určitě jako naši kapříci ve třídě. Ale pozor, je čas na pohádku. Dneska máme druhou o nevysmrkaném nosu. Tak si pěkně posaďte, naše pohádka začíná. A pčík, kýchl Marcel a z nosu mu vyletěla obrovská nudle. Koukej se vysmrkat, kapesník máš v kapse, nařídila maminka, která tušila, kde by mohla nudle skončit. Marcel byl cestovatel a milovník zvířat a ve své fantazii prošel hory, proplul jezera, řítil se prérii na stepilém koni, na severním pólu si ochočil ledního medvěda. Zažíval neskutečná dobrodružství, když se s africkými domorodci vypravil na lov lidožravého lova, nebo když navracel do moře velryby uvízlé na břehu. Není divu, že mu tak přízemní záležitosti, jako je tekoucí nos, na tím nezbýval čas. Nejednou se nudla ocitla na rukávu, koleni či polštáři. Pravda, nebyl to moc pěkný pohled na odvážného cestovatele s nudlí u nosu. Někdy dokonce kýchl tak mocně, že se mu u nosní dírky udělala bublina. Marcelku, takový šikovný kluk, ale vysmrkat se neumíš, zlobila se maminka. Jenže Marcel jen mávl rukou a vydal se na další odvážnou výpravu obřím vodopádům do koupelny. Ten den popolední si Marcel hrál na balkoně. Pozoroval, jak se holuby, vlastně nádherní ptakoještěři, pošťuchují obrovskými zobáky a už měl zase rýmu jako trám. A pak se to stalo. Kýchl, až se zatřásly okenní tabulky. U nosu se mu objevila bublina, ale jaká mega bublina. Ta se začala nafukovat, až byla velká jako balón. Zafoukal vítr, opřel se do bubliny. A než se Marcel nadál, odlepil se od podlahy a už se vznášel nad domem. Pomoc! Chtěl zakřičet, ale hrdlo měl sevřené úzkostí i úžasem. Vítr ho rychle odnášel pryč od domova. Minul zahradu, přeletěl silnici, vznášel se nad lipovou alejí, letěl dál a dál. A lidé na zemi nevěřičně kroutili zakloněnými hlavami. Co to pro boha je? Nějaká reklama? Co je to za triky, že by UFO? Jen děti na zahradě mateřské školky hned poznali, co se děje. Je, to je Marcel a má nudly. V skutku, odvětila paní učitelka a běžela telefonovat Marcelově mamince, jestli ví, že jí uletěl chlapec. Teplý podzimní vítr odvár Marcela až k zoologické zahradě. Přinesl ho hned ptačí voliéru. Sup se poplácal křídlem po hlavě, jako by říkal, co je tohle za ptáka? Ale to už si náš usmrkánek mířil k žirafám. Sotva se prosmekl mezi jejich dlouhými krky, pokračoval nad výběh slonu. Slonice Šeherezáda si zrovna sprchovala záda chobotem a tak Marcel schytal pěknou spršku. V tom se vítr stočil a bublina zanesla vzduchoplavce k ledním medvědům. Tady už končila všechna legrace. Medvědi totiž nebyli po obědě. Vztyčili se na zadních a předními klapami chňapali do vzduchu. Naštěstí na prázdno. Musím onem něco udělat, uvažoval Marcel. Takhle by to mohlo špatně skončit, zvířátka mám rád, ale nenechám se samou láskou zežrat. Co budu dělat? Co s tou nutlí? Pesník bleskl mu hlavou a začal usilovně šátrat v kapse. Mám ho! Ještě nikdy se z kapesníku tak neradoval. Ze všech sil do něj zatroubil.
A hned na to se snesl k zemi. A právě včas, jen Ofous nespadl do jezírka s 3metrovými krokodýly. Uf, to teda byla výprava, vydechl Marcel s očima ještě vykulenýma. Není jisté, jestli vydechl nadšení nebo úlevou. Jisté ovšem je, že od té doby ho snudlý u nosu už nikdo nikdy neviděl. A to je konec naší pohádky. Zazvonil zvonec a naší pohádky je konec. A tady je Marcel s tou obrovskou nudlí u nosu ve vzduchu. Můžete ho pro mě klidně namalovat, budu se těšit. A než budete spinkat, tak si dneska zahrajeme oblíbenou uspávanku. Mohli byste ji zaspívat třeba mamince. Nebo zpívejte se mnou. Usínej s mou rukou pod hlavou a nech si něco hezkýho zdát. Ve snu totiž všechny děti dostanou, všechny hračky, co si můžou přát. Ruku mi dej a zavři už víčka, i můj korálku pro štěstí. Se sna se sní, si má života svíčka, tak dobrou všechny děti už spí. Princezny už leží v postýlkách, všichni draci už jsou dávno pryč. Tak se uvelapá ve svých peřinkách, zamykám ústa a schovávám klíč. Pusu mi dej a zavři už víčka, ty můj korálku pro štěstí. Se snese sníž, že má života svíčka, tak dobrou všechny děti. Dobrou noc a zítra na viděnou. Ahoj kapříci.